Ešte musí byť tie techniky, protáhni tú ruku, sakra! Michale, ruce nahoru a nohy používame. Technicky, Oliver. A máš nohy! Pokračuj v tom. Poď. Hezky. Oliku, nohy, noha, ruka. Ruce nahoru, pořád, ruce drž nahoru, Michale. A nohy používej. Bohu. A poď, Oliku. Michale, 20 sekúnd, zaber, poď. Výborná, Mišo. Poďte Linku, poslední, kde jste chtěli, pojď tam něco. Michale, pojď ty. Mišo, pojď do mu. Technicky, ale pěkně. Jo. Respektive ti, kteří se v něm umístili, a to na třetím místě, zrůste Diaku. Na druhém místě Luža Martin, druhé místo obsadil Vašíček Oldřich a mistrem republiky v této kategorii se stává Taněk Michal. Thank you.